vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, Radci, a vítám vás u vašeho siderického kompasu na měsíc květen, ve kterém vám budu tahat jednu bonusovou kartu na léto, která nám určí vaše směřování a která je takovým pohyblivým bodem toho léta, ke kterému každý z vás dojde v jinou chvíli. Tak, pojďme se podívat, o čem to pro vás v květnu bude. No, i když jsem tady karty míchal jako zběsilý, tak vám podají trošičku podobné karty blíženců, samozřejmě v jiném složení, ale je docela dost možné, že tenhle výklad sleduje někdo jako pro doplnění, tak uvidíme.
To, co mi tady přijde teď dominantní, je tenhle ten objekt na kartě vůz, která je centrem vašeho výkladu a která představuje nějaké těleso, nějakou hmotu, která se řítí poměrně klidným vesmírem a která má možnost smést z cesty astronauty, kteří tady něco dělají. A pan Rohlíček tady stojí na planetce vedle a je celku bezradný, protože nějak nemůže přispět k tomu, aby se ta situace nějakým způsobem vyvíjela. Zřejmě se to týká vztahu, jo? Protože pod Inat máme kartu týkající se vztahu, máme tady dvojku pohárů a zamilovaný. Nicméně je vidět, že tady probíhá komunikace mezi vámi, jsou tu nějaké cesty, které vás i rozdělují a zdá se, že ty cesty přiváží určité nebezpečí, proto tady zmiňuji ten asteroid, nebo co to je, Bůh ví. V každém případě je to napojené na okovy, které představují tu temnou část vesmíru, tu, které se bojíme. Máme tady vlasaté černé díry, které vlasy samozřejmě nemají, ale je tu zkrátka něco, co může narušit běh událostí, každý běh událostí. A my tady máme jako výstupní kartu šestku pohárů, která představuje rozchod. Takže je tu možná i něco nečekaného, co vás potká ve vztahu, byť jste v něm cítili naplnění, ale také cítíte, že ten vztah nebo ta láska prochází určitou změnou. Ostatně vaší vstupní kartou je velká proměna, která zasahuje celé vaše bytí. Je to velká síla, která vás vytrhne a roztrhne. A když si vezmu tu kartu vztaženou k těm okovům, tak je to jako když ten astronaut letí tím vesmírem a padá do té černé díry, tak je jeho tělo ve výsledku roztrženo na dvě půlky. Takže zdá se, že vás něco neodvratně přitahuje, ale bude to vaší záhubou. V tom slova smyslu, že vy nemáte konec konců jinou možnost, než se tomu už podvolit, protože ta síla toho je obrovská. A trošku mi to přijde podobné, jako když ten Jason slyšel ty sirény a kdyby nebyl přivázaný, tak prostě ty sirény si ho přitáhnou. A tady je vidět nějaký vztah a nějakou sirénu a ta siréna tak hodně vysílá tu energii, že jí nutně někdo podlehne, ať už vy, nebo váš partner, nebo někdo, na koho směřujete teď pozornost v tomto výkladu. Je tu celkem dost rozmrzelosti kolem lásky, ale dalo by se vykřesat i pár jako hezkých myšlenek nebo pár hezkých vzpomínek. Je vidět, že vás to téma lásky hodně zajímá, ale také víte, že se musíte rozhodnout a to rozhodnutí tu padá zřejmě v červnu, protože máme tady ty zamilovaný i šestku pohárů, obě to je číslo šest. A takže řekněme, že k tomu pomalinku nějakým způsobem spějete. Ty karty jsou hodně citový. A i když tady máme tu virtuální kartu toho vozu, ten vůz, který tady vlastně vůbec není na téhle kartě, tak je docela dost možné, že spoustu věcí se děje ve virtuálním světě a ten obraz té lásky nebo toho, co nás volá, je vlastně velmi, velmi iluzorní. I my chodí ve spojitosti s těmito kartami ta hmota a antihmota, něco jako láska a pornografie. Jo, něco takhle silného tu působí proti sobě. V každém případě, i když to nevypadá optimisticky, nemám z toho vůbec zlý pocit. Mám pocit, že se tu něco naplňuje, dovršuje a možná nám k tomu něco prozradí víc ten pohyblivý bod. Jo. No, možná už o tom všem vlastně víte, možná to pro vás není žádná novinka, možná jste spokojeni v tom nastavení tak, jak to je, protože tady vidíme pana Rohlíčka, jak padá vesmírem a konec konců tadyhle máme předzvěst toho, co vidíme tady na té kartě, tady se nám sráží nějaké dvě hvězdy, které samozřejmě skolabují do sebe.
a vytvoří černou díru, něco, čím vlastně budeme muset projít, že nás to přitáhne velmi, velmi rychle. Nicméně zatím tady propluváme tím vesmírem kolem toho Vyselce. Ten Vyselec ukazuje nějaké možnosti, paralelní vesmíry, ukazuje vzdálené prostě galaxie, světy a zároveň také ukazuje na podobnost těch světů. Něco ve smyslu, že vlastně pan Rohlíček vidí sám sebe v odrazu jiných lidí, jiných příběhů, které se dějí dál od něj. A hodně důležité mi přijde tady ta energie, která mi připomíná Vafahyela, což je skromnost, úsilí. Je něco, co bychom měli vlastně akceptovat. Ty vesmíry, o kterých tady hovořím, třeba nebo když říkám Vafahyel, tak jsou to energie andělů hvězdného Avalonu. A pravda je, že občas je takhle v těch kartách vidím, tak možná přišel čas to začít trošičku zmiňovat, takže ten Vafahyel tady bude hrát velkou roli. Jde o to se vlastně vyvázat z nějakých extrémů, postupovat pomalu, uzemněný, neukvapeně. A i kdyby se ta situace vyhrotila tímto směrem, tak prostě se nenechat zvyklat, nenechat na sebe působit ty velké emoce, ale naopak poodstoupit a vědět, že v tom nejsem sám. Jo. Je tu poměrně dost energie takové, že musím to hodně zvládnout do té doby. A zdá se, že ten konečný výsledek skutečně přichází později než v květnu, takže ten květen je takový předvývoj toho všeho. Je to právě tohleto kroužení, kde jsem to tady, to kroužení těch dvou hvězd kolem sebe, které se rozpadají. A řekněme, ten červen vám ukáže trošku víc. Takže ten květen, buďte bělými pozorovateli, i když toho budete mít dost na práci, i když budete dost unavení, i když se budete myslet, že to nezvládáte, tak zaměřujte se zatím na to dobré, nebuďte rozmrzelí a nezapomeňte, že vaším pohyblivým bodem je odpoutání. Tedy nelpěte. Nelpěte na tom, co je, nelpěte na tom, co chcete. Odpoutejte se jak od přání, tak od výsledku. To je váš pohyblivý bod v tom letním období. Jo. Takže změny v lásce, které nebudou snadné, ale já věřím, že to zvládnete. Tak se mějte krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svornivá, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zouhalová, Marie Žurková, Kata a Anna, není patroní. Děkuji pěkně.